První terč, 9, 8, 7, 6. Co autorizovat, jo? Druhý terč. 8, 8. Pět, tři. A tady nejlepší zásah dolů. Jeden je po limitu. 7, 4, 2. Takže, pan Glác, 8, 8, 7, 3, 3. 8, 8, 7, 3, 3, 0. Vypadá to na 9. Pan Pastorník. 10, 9. Hoši, vole. Co? Je, osmička. Já nemám, ten se vrasto tam, vrasto tam do osmičky, prosím tě, na 4, 16 hodin. 7, 7, 6. To by měla být delší. Čáru vidím, 8. Thank you.
Ano. 10, 8, 7, 6.